V tomto videu vám ukážu, jak narýsovat krychly o hraně A rovná se 3 cm. Beru pravítko a narýsuji nejdříve přední stranu krychle. 3 cm. Dáme rysku. Mohli byste teď použít kružítko, anebo to uděláte jako já, přímo si naměříte 3 cm. Zvažte, co je pro vás lepčejší. Tak. To by šlo. Tak, teď budu se snažit kreslit do prostoru, takže potřebuju úhloměr. A teď potřebuju naznačit, mám nějak špinavo, to mi prominete určitě. Potřebuju to narýsovat pod úhlem 45 stupňů. Úplně to tady nemám jako s čím srovnat, takže bylo by dobrý, bylo by fajn si to tady prodloužit, tu stranu, abych to měl jakože přesný. By určitě chtělo, souhlasíte. Jo, teď už by to šlo, tady můžu ten úhloměr srovnat. Sem si dám ten střed, srovnám nulu a dám 45 stupňů. A můžu propojit, no tak, buď celý, anebo jenom ten kousíček tady, to je, hádám, takhle trošku to přeženu. Ale teď přijde to důležitý, krom toho, že tady je 45 stupňů, tak, další věc. Tady mám hranu 3 cm. Tady všechno bylo 3 cm, 3, 3, 3. Ale tady pozor, nebude to 3 cm, ale pouze půlka. Půlka z 3 cm je, jestli dobře počítám, 1,5. Pozor, 1,5. Budu tam hodit 3 cm, bude to špatně. Tak, já bych možná mohl udělat to samý všude. 45 stupňů tady. Tady si ještě udělám pomocnou čáru, ať to máme rovně. A taky 45, mohli byste si tam hrát s rovnoběžkama, ale ještě kousíček, nemám to dostatečně dlouhé. Tady taky 45. Tak. Tak a už můžu zase naměřit všude ne 3 cm, ale 1,5, protože půlka. Na všechny 4 hrany. Já to poslední tady ještě nemám. Pozor, tohle to je, já možná to takhle protáhnu, ať to vidíte. Tohle jsou zatím všechno hrany, které vidím. Ale tady ta hrana, kterou budu dělat, tak ji neuvidím a proto ji udělám čárkovanou čarou. A i sem si změřím 1,5 cm. Tak, bylo by dobrý, abych tady se protnul, kdybych se neprotnul a naměřil bych to někam do prostoru mezi tu čárku. Čárkovanou, někde do prostoru, tak bych ji měl protáhnout, aby to k tomu protnutí tam došlo. Tak a tohle je opět hrana, kterou nevidím, takže zase čárkovaně. A poslední. A hotovo. Pro úplnost ji můžete ještě popsat třeba A, B, C,
D, E, F, G, H. A všude je strana A 3 cm, 3 cm tady, to je taky 3 cm, ale rýsuju jenom 1,5 pod úhlem 45 stupňů. Jak ještě vyndám kameru, ono to trošku zkresluje, vezmu teďkon z vrchu a pokud jste rýsovali přesně, tak to bude vypadat nějak takto.